Autoritářské režimy si mnohdy uzurpují moc, aniž někdo klade odpor. Preventivní poslušnost urychluje nástup nesvobody. Chraňte instituce, jako jsou soudy a nezávislá média. Sami se neochrání, naopak. Začnou se hroutit jako domino, pokud je občané nebrání od začátku. Pozor na vládu jedné strany. Strany, které v minulosti ovládly celé státy, vždy využily historickou šanci a odstavily svoje soupeře od politických svobod. Podporujte systém více stran a braňte pravidla demokratických voleb. Hlasujte v místních a státních volbách, dokud to jde. Uvažujte, zda nekandidovat. Jestliže začnou političtí představitelé dávat negativní příklad, je o to důležitější zachovávat profesní čest a pravidla. Právní stát se obvykle nedá rozvrátit bez povolných právníků a úředníků. Vystupte z řady. Někdo to musí udělat. Je snadné se vést. Říkat, nebo dělat něco jiného než ostatní, naopak může působit divně. Bez tohoto nepohodlí však není svoboda. Přemýšlejte o tom, co říkáte a čtete. Vyhýbejte se otřepaným frázím, která pronášejí všichni. Uvažujte samostatně. Věnujte čas rozsáhlejším článkům a knihám. Předplaťte si nezávislá média. Podpoříte tím investigativní žurnalistiku. Nezanedbatelná část sdělení šířených po síti škodí a chtějí vás zneužít. Když nějakou informaci předáváte druhým, přijmete za ní zodpovědnost. Pravda existuje, věřte v pravdu. Kdo ignoruje sílu faktů, vzdává se svobody. Jestliže už nic není pravda, nikdo nemůže kritizovat držitele moci, protože se přitom nemá o co opřít. Když zmizí pravda, je všechno jen šalu. A ti z největší šarajtoflí, nebo svěřeneckými fondy si zaplatí nejvíc oslňující světla. Dívejte se cizím lidem do očí a neváhejte s nimi prohodit pár slov. Pozdrav, skisy ruky či úsměv mají velkou moc. Není to jen zdvořilost. Je to součást občanství a způsob, jak zůstat v kontaktu s okolím a zbořit společenské bariéry. Nezapomínejte, že politika se dělá nohama. Špatní vládci chtějí, aby tvoje tělo ochablo v křesle a tvoje emoce se rozptýlily po displeji. Jdi ven, aby byl odpor proti zneužívání moci úspěšný, je vždy nutné zdolat dvě překážky.
Za prvé, musí myšlenka změně přilákat lidi z odlišných prostředí, kteří se na mnoha věcech neshodnou. Za druhé, se lidé musí ocitnout mimo domov, uprostřed skupin, se kterými se do té doby nepřátelili. Protest lze zorganizovat i pomocí sociálních sítí, ale pokud nepřejde do ulic, je jen imaginární. Přispívejte na dobrou věc. Aktivně se zapojte do politických i nepolitických organizací, se kterými sdílíte pohled na svět. Vyberte si jedno či dvě veřejně prospěšná sdružení a podporujte je finančně, nebo se staňte dobrovolníky. Vždycky je povzbuzující vědět, že ať už se právě děje cokoliv, pomáháš druhým lidem konat dobrou věc. Začalo, doufám, že to na Letné neskončí. Teď je Masaryk řekl, vlastenectví je láska k vlastnímu národu, nikoliv nenávist k jiným. Nacionalista nás pobízí k pátání toho nejhoršího, co je v nás, a následně nám tvrdí, jak jsme dokonali. Naproti tomu člověk, který miluje svou vlast, chce, aby se národ snažil dostát svým ideálům. Žádá po nás, abychom činili vše v souladu s tím nejlepším, co je v nás. Zdravé vlastenectví je tím nejlepším způsobem, jak se bránit přeštění nacionalistů. Měj odvahu. Pokud není nikdo ochoten zemřít za svobodu, potom všichni zemřeme v tyranii. Je mnoho těch, kteří v minulém století zemřeli v tyranii. Obětovali život právě proto, abychom my dnes mohli žít ve svobodě. Jan Opleta, Josef Eliáš, Josef Maší, Inka Bernášková, Heliodor Píka, Milada Horáková, Josef Toufar, Zdena Mašínová, Josef Brix, Vladimír Hnulík, Jan Palach, Jan Zajíc, Jan Patočka a další a další a další. Uctěme prosím jejich památku. Jejich oběť nebyla marná. Děkujeme. Dnes nejsme v situaci, kdybychom museli za svobodu a demokracii obětovat svůj život. Díky Bohu. Přesto nám však něco hrozí. Hrozí nám to, že pokud nebudeme ochotni obětovat pro demokracii vůbec nic, budeme mít
demokracii na nic. Pokud nebudeme ochotni najít si pro demokracii chvilku, tak za chvilku o plnohodnotnou demokracii přijdeme. A pokud nebudeme v tento čas ochotni obětovat alespoň něco malého, budeme časem muset obětovat něco velkého. Známe to z našich dějin. Pokud si tedy dnes v předvečer svátku boje za svobodu a demokracii máme něco odnést z Letné domů, pak je to odhodlání nebojovat za svobodu a demokracii jen jednou ročně, ale nacházet si pro ní každý den malou chvilku. Protože když si tu chvilku najde dost lidí a postaví se na její obranu, pak ze současné zatěžkávací zkoušky vyjde naše demokracie nejen vítězně, ale dokonce silnější a zdravější než kdy dřív. Děkujeme Milionu chvílek a děkujeme, že jsme tu mohli být s vámi. Děkujeme!